Ahoj, vítejte u další pitvy. Tentokrát to bude taková rychlovka jenom s baterkama. Všechny ty baterky jsou vybitý. Já si sbírám vybitý baterky do krabice, takže už jich tam mám hromadu. Tak jsem toho využil. Rozpitvám je. Já samozřejmě nečekám, že v těch baterkách najdu odpověď na smysl života, ale může být zajímavý podívat se, jak se ty baterky liší v detailech od různých výrobců. Jsou to tři velikosti. CR2016, CR2025 a CR2032. Tak napřed zkontroluju, jestli jsou vybitý. To upravdy. Vybitá. Dobrý. Nevím, jestli by šli nabít. No, doufám, že nejsou nabítelní. Panasoniky tady mám dva, jeden je japonský a druhý indonéský. Takže třeba mezi nimi budou taky nějaký rozdíly. Tak a teď zkusím nějak rozpítat. Jestli to půjde. Já jsem je asi málo obrousil, takže to nepůjde. No. Zkusím nějakou jináčí. Tak. Víčka. Blenka. A pod blenkou je temná hmota. To je nějaký asi litium, že je to litiová baterka. A víc nic tam není. Tak, japonský Panasonic. Litium je alkalický kov, tak proto se dává do baterek asi. A jestli si říkáte, proč nenatočím nejčí kazeťák, tak jednou když je proto, protože nemám žádnej novej. Nikdo mi nechce dát kazeťák. Až budu mít kazeťák, tak budu natáčet kazeťák. Když jsou teda sběratel kazeťáku. Tak Varta. Klasika. Spodní víčka. Tady je takovýhle plechový kroužek.
skupinkách. Až natočím pitvy všech baterek a foťáků a kamer, tak potom rozpitvám sám sebe a to bude vrchol mojí youtuberské kariéry. Tak. V Maxelovi je tam v té srajdě takováhle mřížka kovová. Místo kroužku. Tak, baterky jsou rozebraný. Ve všech je, nebo v některých je tady takový plechový kroužek. V jedné je takový pletivo. Ve třech není nic, jenom to směs toho lítia a uhlíku, nebo co to je. No, žádná velká hitparáda to nebyla. Z každé baterky mi zbyly takovýhle kryty od hodinek. Z toho si můžu něco vyrobit. Třeba paprsek smrti. Zkusím změřit odpor. Ono je to vodivý, tak by to... Nebo trochu vodivý, tak by to mělo mít nějaký mega ohmy. To je vlastně 4, 9, 10 kiloohm. Jak to není? 0,3. Patnáct kiloohmů. 2 kiloohmy. 15 kiloohmů. Záleží, jak daleko to je od sebe samozřejmě. Můžu si z toho udělat nějakou vodivou pastu nebo něco takové. Když ono to není zrovna zdravý prospěšný moc. Ale... Mazat na chleba si to nebudu. Ještě mi řekněte, co má Maxel společného s Hitachi. Jestli je to jedna firma, nebo co? Nebo jestli to vyrábí dohromady baterky. Docela mě překvapilo, že jsou v těch baterkách jenom... Že je tam jenom jeden článek, že tam nejsou dva, když to má 3 volty. Potom není ani baterka v pravém slova smyslu, ale je to jenom monočlánek. Tak. Příště rozpitvám kameru starou. To je jedno. Na ty pitvy se stejně nikdo nedívá. To je výhoda těch pitev. Takže já to můžu pitvat, co se mi zachce a kecat úplně nesmysly. A nikomu to nebude vadit vůbec. No není to úžasný.